Násobení číslem 6, strana 2, cvičení 4. Přečteme si zadání. Doplňte tabulku. Tak o co jde v této tabulce? Hm, já si myslím, že abychom si uvědomili, jaký je rozdíl mezi o více a krát více. O více přičítáme, krát více násobíme. Tak vždycky vypočítáme ty první sloupečky, já to teďka vemu od poloviny. 9 o 6 více, 9 plus 6 rovná se 15. 9 krát 6, protože krát více, 9 krát 6 rovná se 54. Tak, a pojedu sloupečky. 2, 2 plus 6 rovná se 8, 2 krát 6 rovná se 12, 4 plus 6 rovná se 10, 4 krát 6 rovná se 24 7 krát 6 rovná se 42. A když už jsem řekl krát, tak to napíšu sem, protože tady mám krát více, tady tam jsem se spletl. 7 plus 6 rovná se 13. To se vám klidně může také stát. 8 plus 6, 14, 8 krát 6, 48, 6 plus 6, 12, 6 krát 6, 36. Někde se to opravdu zaplete v tom jazyku, v té puse. Takže o 6 více plus krát více, 6 krát více násobení.